Do našeho studia přijal pozvání liberecký útočník Radek Valeš. Radku, vítej, děkuji, že jsi přišel a přijal naše pozvání. Ahoj, taky tě vítám. Radku, ty jsi dnes pouze v soupravě, jsi na střídačce s týmem, ale nejsi k dispozici. Můžeš nám přiblížit, co se stalo v tom posledním utkání tady v tom osmifinále s Ostravou? No, tak v podstatě v tom druhém zápase v osmifinále s Ostravou jsem šel do souboje. Ani to nemyslím, že byl nějaký faul, prostě obyčejný florbalový střed a já jsem zřejmě nějak hůř došlápl a díky tomu došlapu mi trošku nevydrželo koleno a mám tam přetržený vazy, takže proto je vlastně ta moje absence taková, jaká je. Sezóna tedy definitivně skončila, pro tebe nějaká vidina reálného návratu na hřiště už asi nehrozí. Ta vidina pro mě v podstatě skončila druhý den, kdy jsem byl u doktora vlastně následním týdnu, když jsme oběhávali všechny možné vyšetření a ukázalo se, že mám opravdu přetržený vaz, takže ta sezóna bohužel v tom nejlepším pro mě skončila a já teďka vlastně můžu kluky už jenom podpořit ze střídačky a věřím, že ještě těch pár zápasů přidáme z té střídačky, kde je budu moc podporovat. Jak těžký je pro tebe sledovat právě vrchol té sezóny právě jenom ze střídačky? No, já si nemyslím, že to je ani jako těžký sledovat, že to je právě ten vrchol, ale já za svou kariéru si troufnu říct, že jsem měl tak maximálně třeba 10 utkání, které jsem absentoval a vždycky jsem to prožíval velmi, velmi hodně jako náročně a byl jsem celý vynervovaný, takže to platí teďka, samozřejmě klukům strašně fandím, rád bych jim nějak pomohl, ale prostě to nejde, takže ta moje nervozita je podle mě vidět a je to takový jako nezvyklý pro mě. No to je občas i slyšet, já jenom dodám pro diváky, že tě občas i zaslyšíme tady právě z komentátorského studia. Jak hodnotíš zatím probíhající sérii z Mladou Boleslaví? Tak ty první dvě utkání ukázaly, v čem je vlastně ta Mladá Boleslav silná. To je to, že prostě hrajou dobře na balonku, mají zkušený ty hráče, dokážou dobře ovlivňovat ten průběh toho utkání a samozřejmě my se tomu snažíme vyrovnat, ačkoliv prostě bylo vidět, že tam prostě ten rozdíl trochu je. Ale kdybych to měl vyhodnotit jako výsledkově, tak tam si myslím, že z naší strany může panovat taková mírná spokojenost, protože dva velmi vyrovnaný zápasy, které se rozhodovaly v podstatě až v koncovce. Takže výsledkově je to fajn, herně to tak dobrý prostě není, ale to rozložení sil před tou sérií bylo zřejmé, takže snažíme se tomu vyrovnat, jak jde a uvidíme, jak to půjde dál. Nicméně z hlediska hodnocení té sezóny můžeme říct, že pro Liberec je to úspěch po dlouhé době. Je to v podstatě playoff, to, co jsme dlouho tady očekávali a chtěli. My jsme trošku samozřejmě před tou osmifinálovou sérií trošku paběrkovali, co kdyby se to nepovedlo, jestli to jako počítat jako to pravý playoff. Naštěstí to v podstatě nemusíme říct, že jsme si to na hřišti, troufnu říct, zaslouženě vyhráli ty dva zápasy, takže to playoff hrajeme. Myslím si, že jsme, dá se říct, důstojným soupeřem pro Boleslav. Já myslím, že oni prostě to čekali daleko jednodušší a pro nás to úspěch je a beru to jako takový postupný krok, který nás prostě zase posune nahoru, protože ty zápasy jsou o něčem jiném než ty základní části a tyhle zkušenosti nám prostě strašně chyběly v té minulosti. Radku, já se nemůžu nezeptat, jak hodnotíš sezónu ze svého vlastního pohledu, z hlediska svých statistik, protože my jsme byli zvyklí v těch minulých sezónách v podstatě na jediné duo, Ferdinand Valeš, která dominovala v těch statistikách. No a teď už ti vlastně sekundují tvoji svěřenci, dá se říct. No, je to blbý, no. V podstatě tři kluci mě přeskočili a to ještě velmi výrazně. Takže z tohohle jako bodového hlediska za mě panuje poměrně jako velká nespokojenost. Sám jsem od sebe trošku očekával víc bodů, ale když se tak zpětně ohlídnu a vyhodnotím se i ty zápasy, já si myslím, že klukům Vojtovi Wienerovi a Filipu Smutným dodávám v té lajně takovej klid a otvírám jim jako spoustu možností, takže když bych to možná řekl trošku alibisticky, beze mě by tolik bodů neudělali a prostě hold, oni jsou prostě ty, co dávají body a já jsem teďka ten třetí a já jsem s tím prostě úplně spokojený, nevadí mi ta role v té lajně a jsem s tím jako v pohodě, když prostě, jak řeknu, na začátku jsem těch bodů samozřejmě čekal víc. Ty zároveň působíš v klubu i ve funkci, jsi zaměstnanec klubu.
působíš i v trenérské pozici, tak jak to vypadá třeba u tebe po této stránce? Tak jak to vypadá? Co se týče nějakého trénování, tak tam jsem spokojený s tím, jak to u nás probíhá. Ten covid v té kategorii těch elevů se nás zas tak tolik nedotkl, teďka v podstatě máme další nový členy a jsem za to strašně rád a bohužel ta kategorie je tak rozmanitá, že samozřejmě máme tam šikovný kluky, máme tam kluky, který to jako baví, který začínají, takže ta kategorie je opravdu velmi rozmanitá a uvidíme, co z toho bude, jaký kluci nám prostě porostou, ale věřím, že a vím, že to prostě děláme správně u nás a když to tak vemu, tak ty budoucí další talenti prostě budou přicházet do toho Ačka. Já ještě než tě propustíme, tak se tě zeptám na poslední otázku a to je, jak hodnotíš vlastně průběh dnešního utkání. My jsme vlastně v tom venkovním dvojutkání viděli to, že Liberec dokázal zaskočit soupeře, ujmout se vedení. Dneska to zatím vypadá, že je lepší Boleslav. Myslím si, že kluky zaskočil určitě ten nástup, protože, jak jsi říkal, v těch prvních dvou utkáních jsme vždycky vedli a to klukům bylo velkou živou vodu do žil a to se tentokrát nestalo, takže jsme tam bohužel inkasovali 3 góly a samozřejmě nechci říct, že to je smrtící, ale není ta situace úplně dobrá, nicméně věřím, že když kluci dají ještě jeden gól a bude to o gól, tak to může být ještě velmi vyrovnaný, což se na konci trošku jako ukázalo. Takže úplně spokojený prostě nejsme teďka, ani kluci nemůžou být, ale věřím, že s tím jde ještě něco dělat. Super. Radku, my ti děkujeme, že jsi dorazil k nám do studia. Přejeme hodně štěstí a budeme držet palce a zase někdy tady. Já taky děkuju, zdravím všechny diváky a mějte se fajn. Díky, na viděnou. Díky. Teď bude následovat krátký reklamní blok a po něm se opět přihlásíme na začátku druhé třetiny.